Dámy a pánové, vítám vás u dalšího výukového videa ke hře Europa Universalis 4. Tentokrát se budu věnovat náboženství a s takzvaným statkům. V angličtině pro účely hry to pojmenovali slovíčkem states, takže, nebo estates, takže je to trošičku složitější na to pochopení, co to vlastně znamená, ale jsou to vlastně takové cechy, dalo by se říct. Buď teda statky nebo cechy, záleží, kdo to jak vnímá, nicméně důležitějším faktorem, který chci zmínit, tak je právě to náboženství. A začnu rovnou takhle na přehledu mapy, protože to náboženství byla jednou z věcí, kterou jsem zmiňoval hnedka na začátku, když jsem natáčel tuhletu sérii. A máte tu možnost na začátku si rozkliknout ten filtr, ve kterém vidíte i religious. To znamená, že vidíte veškerý to náboženství přítomný na té planetě, na té zeměkouli naší. Takže vidíte ty hlavní velký, řekněme, celky. Takže samozřejmě každýho to napadne, každému je jasný, že v rámci Evropy jsou to hlavně katolíci, ve východní Evropě jsou to potom ortodoxní křesťani, pak tady vidíte třeba Tengry, Suniti, Šíiti, hinduisti jsou tady, Konfucian je tady taky, pak jsou tady vlastně, to je Shinto, myslím, že Shintoismus, je tady hodně animistů, kteří jsou vlastně jak v Ázii, tak hlavně v Jižní Americe, v Africe jsou to převážně fetišisti, a tím samozřejmě nemyslím jejich zvrhlý choutky, ale to, jakým způsobem je koncipovaný jejich náboženství, protože fetišismus není pouze zvrácená úchylka, ale je to vlastně i určitý zbožňování různých věcí, fetišů. A takže abyste si nemysleli, že to je nějaká zvrhlost tady studia Paradox. Ne. Takže vy si i podle tohohle toho můžete vybrat národ, za který budete hrát. A já vám teďka ukážu, řekněme, určitý niance a zvláštnosti, které se týkají některých daných náboženství. Protože, jak jsem říkal, každý to náboženství je jiný. Celkově v té hře těch náboženství jsou fakt desítky. Protože v průběhu času některý vznikají nový a proto to číslo narůstá. Takhle na začátek by se mohlo zdát, že těch náboženství není tolik, ale opak je pravdou. Na tom začátku vidíte ten přehled, jak už jsem říkal, v tomhle případě jsme katolíci, má to určitý účinky a vliv na fungování naší země, a já když si potom rozkliknu ten přehled, tak jednou ze záložek je i to náboženství. A u drtivé většiny těch náboženství je principiálně ten přehled stejný, s tím, že na začátku v horním rohu vždycky vidíte, jakýho jste náboženství, pak vidíte, jaký to má vliv, jaký to má modifikátory, jaký to má bonusy nebo postihy, třeba s ohledem na jiný náboženství, protože v rámci jednoho náboženství těch druhů může být víc, protože třeba katolíci můžou být zároveň i protestanti, který se tady potom začnou objevovat, takže můžete konvertovat k protestantismu. A tak dál, a tak dál. A pak máte nějaký, řekněme, střed té tabulky, kde je otázka toho ovládání, základu toho, na čem vaše víra funguje. Když je to teda katolicismus, tak katolíci fungují na základě té nejvyšší hlavy, což je papež, a papež má pod sebou kardinály. A na těch vlastně u vás závisí. A vy se můžete podívat tady v tom okýnku, že máte dva kardinály, a nějakým způsobem tady potom fungujete. Co se týče papežství, tak tady je hra samozřejmě dřív byla zaměřená hodně na tu Evropu a hodně se hrálo tady s tím papežstvím.
Takže i proto je tady special ikonka, papers je jako papežství, když se na to kliknete, tak se vám objeví samotný papežství. Vidíte, kdo je teďka, kdo teďka vlastní vlastně ten titul, kdo je papež, a pak tady vidíte aktivní kardinály, kdo kolik má a jaká je šance na to, že bude další papež. A vy nabíráte takzvaný bodíky, ten vliv na papeže, a ten pak můžete utrácet. Takže můžete utrácet potom ten vliv na to, abyste posílili svého kardinála. Když se váš kardinál pak stane papežem, tak papež utrácí ten vliv na další věci, o kterých může rozhodovat. A ty jsou reprezentovaný tady těma ikonkama. Takže v krátkosti buď se tam dostanete tady odsud, ikonka papežství, anebo hra se vám to snaží usnadnit a je tady na to speciální ikonka vedle mapy, tady dole vpravo, papežství, a zase vidíte stejný přehled. Není to nic složitýho. Ještě malá vsuvka, vedle té ikonky je další, to je Svatá říše římská, takzvaný HRE, zkrátka. A funguje na podobném principu. Asi většina z vás tuší, co to je Svatá říše římská a jakým způsobem ve své době fungovala. Máte nějakýho císaře, ten má svý volitele a prince a jsou tam různý mezi nimi vztahy a zase sbíráte určitý bodíky vlivu a ty pak používáte na nějaký, řekněme, říšský rozhodnutí. To je v krátkosti jenom taková vsuvka. Tak, a to je, co se týče třeba papežství, ale pojďme se podívat třeba na jiný náboženství, které jsou úplně jiný než katolíci. Takže teď buď na chviličku zavřete oči, a nebo se prostě nedívejte, využiju. Tak, už se můžete dívat. A v tuhle chvíli hrajeme za Mingy. Já když si rozkliknu za ten základní přehled u Mingů, tak vidíte religion zase. Ten horní okraj je vidět, že jsme konfucionismus. V angličtině to zní líp, konfucian prostě. Zase vidíte ten vztah k ostatním, jaký máme bonusy nebo postihy v případě toho a jakým principem funguje konfucianismus. Konfucionismus, tak. Já to snad neřeknu. No prostě strašná víra. Ale ne, tak každý má nějakou a není nutnost je odsuzovat. No, nicméně, tato víra funguje na základě harmonie. Vy tu harmonii buď ubíráte, nebo vám klesá, nebo vám naopak stoupá. A v každém tom protipólu to má nějaký následek. U té harmonie je dobrý mít tu harmonii vysokou, protože pak máte toleranci. A pokud ne, tak zase to má nějaký celkem špatný vliv. Špatný vliv na to, jak funguje ten stát. Taková specialita u nich je harmonizace s dalšíma náboženstvíma, takže já když to dám, tak tady pak máte právě další tři možné náboženství, ze kterých já si vyberu jakoby určitou charakteristiku toho náboženství, kterou přijmu. Takže já chci třeba tady production efficiency, prostě chci, abych měl lepší produktivitu, tak dám select. Jak vidíte, harmonie bude klesat o 3 ročně, bude to ukončeno 1478 a když se nám to podaří, tak budeme mít produkci o 5%. Dám ano. A teď nám jde o to získat vlastně 100% té harmonie. Pokud se tak stane, tohle to se naplní, tak získáme tu charakteristiku toho dalšího náboženství. To je poměrně zajímavá mechanika, takže vy takhle postupem času té hře můžete vyzobávat jakoby zajímavé vlastnosti těch ostatních náboženství, aniž byste s nimi museli jít do střetu. Takže to je jedna věc. A druhá věc je, že tady vidíte potom, convert. To znamená, že vidíte soupis provincií, který nemají stejnou víru, jako je ta vaše
jakoby, ta víra vlastně celého toho vašeho státu. Takže my, když jsme konfuciani, tak prostě nemáme rádi animisty a tak dál a tak dál. A já tady můžu zadat právě práci těm svým misionářům, aby konvertovali ty provincie k naší víře, nebo na naší víru. Stojí to jednak čas a jednak peníze. Peníze jsme si vysvětlovali, čas je celkem jasný a měsíčně prostě platíte nějaký dukáty, tak aby ten misionář mohl pracovat. Poslední takovou možností, která tady je a je u většiny náboženství, tak je takzvaný obránce víry. A to je vlastně jenom taková věc, že vy si zaplatíte, tuším 500 dukátů, za to, že se stanete obránci víry. Pokud jste obránci víry, tak to má za následek, že máte misionáře navíc, máte morálku armády, získáváte prestiž a máte trošičku dražší technologie. Toť v celku asi všechno, co bych k tomu obránci víry řekl. Někdy, když na to máte prachy a nepotřebujete úplně ty technologie, tak je to dobrý, protože se vám hodí ten misionář navíc. A ta morálka 5% je taky dobrá, protože je to každá troška se vyplatí. Takže dá se toho využít. Ta, řekněme, jednota náboženská je tu taky vyjádřená v procentech. Nicméně zrovna u tohohle náboženství to nehraje úplně tak velkou roli, ale jsou určitě jiný náboženství, u kterých to roli hraje. Takže jak vidíte, fungují na trošičku jiném principu, trošičku jinak se to ovládá, ale základ je podobný. Většina náboženství konvertovat ručně nejde, což vidíte tady, to prostě není možné. Nicméně postupem času se může stát u některých zemí, že třeba tady v těch národních rozhodnutích, které jsem vysvětloval v předchozím videu, se objeví ta možnost konvertovat. Tak, to je co se týče třeba konfucionismu, a pojďme se podívat třeba na jinou. Takže kdo chcete, opět zavřete oči. Můžete zase otevřít. A v tuhle chvíli hrajeme za Moskvu. A Moskva je ortodoxní. A zase, ten přehled je opět podobný, jak vidíte, jsme ortodoxní, máme určitý vazby nebo vliv a vztahy s ostatníma náboženstvíma, můžeme být obránci víry. Zase vidíme tu možnost konvertovat, ale zase vidíte, je tady trošičku jiný způsob fungování. Ortodoxní fungují na základě nějakých patriarchů, u kterých sbíráte tu autoritu. Takže vy si musíte vybrat toho patriarchu v případě, že to je možný. Musíte nejdřív nasbírat teda tu autoritu, takzvanou. Takže vidíte, že to jde od nuly až po 100%, když jste na 100%, máte silnější ty misionáře. Zase je tam local manpower, takže máte víc vojáků. A když máte aspoň 10%, tak si pak můžete vybrat jednoho toho patrona takového, který má samozřejmě potom za účinek určitý bonusy. Takže třeba svatý Michal je super, protože má disciplínu plus 5. Když jste hodně vybojovali území a máte hodně agresivní expanze, tak je dobrá LSA, protože má minus 3 unrest. O tom si budeme ještě povídat v jiném videu. Asi pravděpodobně v tom posledním ze série a tak dál a tak dál a tak dál. Takže jak vidíte, i ta Moskva funguje na trošičku jiném principu. Pojďme se podívat teda ještě na jedno, kdo chcete, opět zavřete oči. Tak, můžete otevřít. Hrajeme za Jižní Indii.
nechce se mi moc vyslovovat název této země, protože je to pěkně Vijayanagar. Strašně špatně se to vyslovuje a určitě jsem to vyslovil špatně. Nicméně je to důležité jenom pro naše účely. Tak. Indové jsou samozřejmě hinduisti, takže zase vidíte, nelze konvertovat, vidíte, jaký mají schopnosti, jaká je tolerance k ostatním vírám, můžeme být obránci víry samozřejmě. A nevím teda, jak přesně přiložit do češtiny deity, nicméně to bude nějaký... Nevím, jak to nazvat, no, prostě nějaký charakter, nějaká charakteristika, který oni se přesně chtějí, nějaký směr, řekněme. A oni to mají označený vlastně těma svýma božstvama, protože těch je 7, 2, 4, jenom 6, já mám pocit, že jich bylo 7, ale to je jedno. Prostě 6 božstev a vy jedno z těch božstev si vždycky můžete vybrat. Takže třeba Shakti je dobrý, Vishnu je taky dobrý, když konvertujete potom nějaký území. Standardně je asi nejpoužívanější Surya, protože tam ten obchod a v případě, že budete bojovat, tak ten Shakti. Takže jednoho si vyberete, dáte OK, máme novýho boha a toho všichni uctíváme. Takže zase trošičku jiný způsob fungování, není na tom nic složitýho. Já se zkusím podívat ještě na jednu zemi, ale nejsem si jistý, jestli si pamatuju zkratku. Jsem aspoň Aztéky. Šup, hrajeme za Aztéky teďka. Takže když si rozklikneme Aztéky, tak zase vidíte, oni mají Nahuatl, taková zvláštní víra, vidíte, jaký máme schopnosti. A bohužel to náboženství jako takový nemá žádný zvláštnosti fungování. Až na to, že celá ta země vlastně funguje na základě tohodle toho náboženství. Je to trošičku protiklad, ale je to tak. Protože vy to náboženství postupně měníte. Je tady takzvaný dům, tomu se musíte vyhnout, protože když to dosáhne 100%, tak se vaše královská rodina zabije a zvolí se novej vládce a musíte začít úplně znova. A jde jenom o to, že vy to náboženství musíte postupně reformovat těmahle 5 reformama. Ve chvíli, kdy se tak stane, tak ten dům se zastaví, což už je potom v pořádku, máte klid. A ve chvíli, kdy přijede jakákoliv země, která kolonizuje, tak vy jste svorní vlastně, nebo ta země a ta jejich populace aztécká, tak je ochotná konvertovat na jejich víru. Takže když vám přijedou třeba Angličani, tak můžete konvertovat k anglikánské církvi. Když přijede Francie, tak můžete konvertovat ke katolicismu nebo k protestantismu, to záleží na období, kdy přijedou. A tak dál, a tak dál. Takže kdyby přijeli plácnu Indiáni, jako Indové, tím myslím, tak byste teoreticky mohli konvertovat k hinduismu. Takže zase, tady na tom přehledu se to úplně neukáže, nicméně, jak vidíte, i takováhle země má zase úplně jiný fungování, co se týče té víry. A je tady, říkám, spousta druhů těchto náboženství. Já si to vrátím zpátky asi třeba na Francii. Takže těch náboženství je spousta a ovlivňuje to zase ten způsob fungování. A vlastně s každým tím náboženstvím se trošičku jinak pracuje a zase je to určitý druh motivace k tomu vyzkoušet si jiný národ, jiný stát. Zase to obsahuje určitý prvek RPG, že je to unikátní, takže
Takže určitě doporučuji zkusit si jiný národy, protože je to v tomhletom celkem zajímavý zkusit si to. Určitě je tady spousta klasických a míň známých náboženství a některý jsou slabší, některý jsou silnější. Řekněme, že ta sunická víra patří mezi ty nejsilnější a bohužel pro Evropu tam patří Otomani a Mamelukové, takže to je velká síla. A schválně zkusím A takže teďka hrajeme za Mameluky, ještě si ukážeme teda v rychlosti. Jsou to Suniti, tam mají zase specialitu, že mají takový, řekněme, učitele, kteří přidávají nějaký bonusy, zase vztahy k ostatním. A mají tam tu pietu a tu buď snižují nebo zvyšují. Tady není vlastně nic úplně negativního, jenom to má vždycky, řekněme, jako jiný vliv na to fungování státu. Takže zajímavý. Takže Suniti celkem zajímavý. A je tady určitě i ty ortodoxní jsou dobrý. Šintoismus je zajímavý. Řekněme ten katolicismus. Francii. Tak vlastně vy s tou vírou nemůžete dělat nic moc. Účinky jako takový to má v podstatě právě ve vztahu k těm ostatním. Takže tam s tím taky vlastně moc nemůžete dělat a moc vám to nepomůže konkrétně jakoby pro tu zemi a pro její rozvoj. A jediný, na co vy tady dbáte, tak je to papežství a snažíte se protlačit svého kardinála do pozici papeže. Pak už toho můžete poměrně dost využít, to neříkám, že ne, ale vzhledem k tomu, že je v Evropě tolik velkých národů, který se snaží procpat svého kardinála na pozici papeže, tak zase ta pravděpodobnost je menší a zase ve výsledku je lepší pracovat s menším bonusem, který máte ale pořád, než s velkým bonusem, který ho ale nikdy nemusíte za celou hru dosáhnout. Jestli mi rozumíte. Takže v tomhletom ta katolická víra je taková nešikovná. A ostatní jsou lepší. Určitě v rámci Evropy je super protestantismus, který se tady potom začne objevovat. Většinou ve Francii, občas někde kolem Dánska. Pak se začne šířit anglikánská církev. Takže určitě zajímavá volba potom. Ale myslet zase na to, že když konvertujete, protože je to jedna ze skupin katolické víry. To si zase musíte uvědomit. To je pak jedna z mála možností, kdy se dá konvertovat. Tak konvertujete, ale problém je v tom, že pak musíte konvertovat všechny ty provincie a není to úplně dobrý. Tak, to je co se týče náboženství. Jak jsem řekl, je toho spousta ve světě, co si můžete zkusit. Každý to náboženství je trošku unikátní svým způsobem, takže vzhůru do toho vyzkoušejte si to. A další taková drobná věc jenom, nebudu to moc zdržovat, chci zmínit ještě takzvaný estates, který jsou úplně na konci v těch záložkách v hlavním přehledu a je to vlastně takovej přehled cechů v té zemi. Většinou se nějak jmenujou v těch standardních evropských zemích.
se to vždycky jmenuje podle obchodníků, pak jsou to řekněme nějaký náboženský aktivisti a milice. A ty vám vždycky přidávají nějaký bonusy. A to, jak moc dobrý vztahy s nima máte, ovlivňuje to, jaký bonusy nebo postihy to má. Vedle toho názvu a řekněme toho modifikátoru, toho bonusu, tak pak vidíte tři sloupce. Ten první je loajalita té skupiny lidí, pak je jejich vliv a poslední je, kolik mají vašeho území. Čím víc území mají, tím logicky mají větší vliv, takže je potom problém se s nima vypořádat, když je něco špatně. Nicméně vy máte ještě tu možnost s nima nějakým způsobem interagovat a to je díky tomu tlačítku, přímo interactions, to jsou prostě interakce s nima. Když si to rozkliknete, tak jsou tady potom možnosti, jak interagovat s touhletou skupinou, řekněme cechů nebo statků. A zase musíte dbát na to, abyste se vyhli třeba příliš velkýho vlivu, protože když mají příliš velký vliv, tak pak budou mít třeba monopol. Když mají monopol, tak se může stát něco zlýho. To úplně rozvádět nebudu, ale může se tak stát. Super je hnedka na začátku hry, když se chcete dostat rychle dopředu, tak třeba co se týče vojenského cechu, tak vy si můžete vyžádat od vojenského cechu military support. To je výborná věc, protože ten cech vám dá 150 monarch pointů vojenských, ale sníží se jim loajalita. Tu lojalitu vy jim pak můžete zvednout třeba tady tím, že jim dáte diety, bude vás to stát trochu prestiže, ale tu lojalitu zvednete zpátky. Takže to je na začátek třeba super postup, kdy vy třeba takhle jim dáte dietu, jak vidíte, ten bonus se teďka mění kvůli tomu, že mají víc lojality, ale to já teďka nepotřebuju, já z nich potřebuju dostat ty monarch pointy, takže já jsem jim schválně zvednu lojalitu, a teďka si od nich vyžádám těch 150 monarch pointů. Spadne mi to zpátky, těch 5% už vem čert. Ale mám do začátku, hnedka na startu hry, výhodu oproti ostatním zemím 150 monarch pointů ve vojenství. Pak můžu ještě zaměřit svoji zemi na vojenské monarch pointy přímo u poradců. Rázem vydělávám 9 monarch pointů ve vojenství. Pak si tady můžu přidat ještě třeba nějakýho tohohle vojevůdce. Rázem vydělávám 10. A v tuhle chvíli já mám zaručený, že budu první stát na světě, kdo dosáhne 4. úrovně vojenství. A když budu chtít někoho dobít, tak ten jeden level navíc, 4., udělá strašně moc. Takže toho se dá využít, že pak hodně rychle můžete někoho smáznout na začátku hry, protože máte jako první 4. úroveň. To je jedna věc. A druhá věc je, že pak dost pravděpodobně dosáhnete i toho 5. levelu a na 5. levelu máte nové jednotky. Takže to jen tak v krátkosti, že i tohle toho se dá hodně využít, je to takový trik. A samozřejmě můžete tímhletím způsobem pracovat i s těma ostatníma. Když tady najdeme třeba... Tady. 100 administrativní síly nám dají, monarch pointy. Za cenu loyalty, takže já jim dám 60 dukátů, zvýším tím jejich loyalitu, ale kdybych jako nechtěl, tak to nechám třeba takhle, protože to je poměrně dobrý bonus, ale já chci monarch pointy, takže já dám administrative power. A zase, ve výsledku jsem přišel jenom o 5% loyalty, ale mám zase bonus 100 monarch pointů v administrativě. Takže já mám zase zaručený, že budu první země na světě, která bude mít 4. level administrativy. A budu moct stavět chrámy, kostely v tomhle případě. Jo, takže zase, a u clergy těch náboženských teda nevím úplně. Tady. Ty mi dají diplomatickou, je to jenom padé. Zase za cenu 20 loyalty, takže bych jim dal potom tady monopoly a sebral bych jim 50. No, třeba takže bych to udělal takhle a udělal bych to takhle. A tohle, když uděláte všechny tři,
tak vlastně máte do začátku hry poměrně velký bonus. Ta lojalita jim postupně bude stoupat měsíčně, jak vidíte, takže to není zas tak, to není zas tak strašný se zbavit těch 5%. Jenom musíte prostě dbát na to, aby potom ten vliv, ten influence, aby nepřerostl 100%. Jak vidíte, tady už jsme na 90 a tady už je to na pováženou. Když ten vojenský cech je potom strašně silný, tak bude chtít povstat a je klidně možný, že budou chtít dosadit svého vlastního kandidáta na trůn. Takže by vám vyhlásili válku jako rebelové a snažili by se dobít vaše hlavní město s tím, že pak prosadí svého vlastního vládce. Takže na to pozor. A jsou tam samozřejmě i další jiné možnosti, které se můžou stát, když mají moc vlivu a žádná není dobrá. takže asi takhle. Je to zase další takovej trik. Dá se s nima pracovat samozřejmě i dál. Vojáci vám dají třeba generála dobrýho. Nebo vám můžou poslat nějakýho poradce na ten královský dvůr. Admirála vám můžou dát. Ale jak říkám, pozor na ten vliv. Tak, a to je pro tenhle ten kousíček tutoriálu asi zase všechno. Dalo by se o tom mluvit samozřejmě mnohem díl, ale není to úplně potřeba. Vždycky jde, nebo aspoň mně, vždycky jde o to vysvětlit vám nějaký holej základ, plus některé třeba konkrétní věci, tady třeba druhy náboženství, které jsou fakt jako hodně různý. A na vás jako na hráčích už je potom jenom to, abyste si tu hru prostě objevili. Protože mně se třeba nelíbí u spousty youtuberů, který natáčeli různý návody a tak dál, že tu hru rozeberou opravdu úplně do mrtě, číslo od čísla, a vy tak máte potom, když byste byli hodně chytrý, tak byste měli vlastně úplně kompletní přehled o tom, jak ta hra funguje. A oni, když vám rovnou hnedka ukážou všechny ty triky, jak třeba za půl hodiny hraní dobít s Koreou Řím, což se dá reálně, věřte tomu, tak to jsou prostě věci, které na začátku nepotřebujete vědět, ani nechcete. Mně se právě líbí, a hlavně je to na této hře znát, že spoustu těch drobností, niancí a rozdílů vy můžete postupně objevovat při průchodu tou hrou. Někdy se samozřejmě nezadaří, mně se s Choctawama na konci hry už taky nezadařilo, taky to nedopadlo ve výsledku úplně dobře. Občas se prostě zase zadaří víc, že s nějakou zemí, do které byste to nečekali, tak dobijete velký území a jste poměrně silný národ. Takže je to na vás. Já vám každopádně děkuji za to, že jste se dívali na další díl tutoriálu. Doufám, že vám to pomohlo v tom rozhodnout se třeba, za který národ si budete chtít zahrát a budete chtít zkusit svůj průchod hrou. A doufám, že se uvidíme u dalšího videa. Tak se mějte krásně, ahoj.